Určitě to nebyl ideální zápas od nás. Sice vedli po první třetině 2-1, což byl pro nás výborný výsledek, pak bohužel jsme dostali na konci druhé třetiny góla do šatny a pak už bohužel tam padly slepený góly, jeden bohužel stečovaný před brány a další oslabení, takže těžko co k tomu říct teďka. Když jdete 20 minut ve oslabení nebo skoro 20 minut, tak to není dobrý a tím oni se dostávají do tlaku. A jsme si to rozdali takhle ty body, bohužel my jsme chtěli dneska tady vyhrát a osamostatnit se na tom třetím místě, bohužel teďka tam se budem bojovat o lepší umístění. První třetina byla z naší strany herně i výsledkově nejpovedenější z toho dnešního zápasu, bohužel jsme potom nenavázali gólově, nepřidali jsme žádnou branku a nedokázali jsme se ani moc prosazovat, protože obranou fázi Hradešti měli velice dobře, hráli velice dobře obranou fázi a my jsme se nedokázali dostat do šancí a zakončovat. Mnoho vyloučení na naší straně a jsou to i fauly v útočném pásmu, na to si budeme muset dávat pozor a toto vylepšit, protože dostali jsme góly v oslabení.